Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petra Šachina a pojďme na Pražský šachový festival na 8. kolo. Já jsem si připravil pro vás dvě ukázky, tak půjdeme za chvilku na ně. Já jenom jsem velmi zvědavý, jak to dopadne, je 9. kolo, tak uvidíme, kdo vyhraje Ačko a hlavně kdo vyhraje Bčko, protože tam jsou ti tři nadějní velmistři, kteří mají stejný počet bodů a uvidíme, kdo bude ten nejšťastnější a bude hrát potom příští rok to Ačko. Tak, no a my se teďka pojďme podívat na partii, kterou hrál bílý má Jirku Špecháč, LN 2598, a černé figury měl Marcin Kryžanovský z LN 2535. Já tady ukážu tento moment po dáma bere A2, tady k tuto pozici. V tento moment po kuň F5 s vykřičníkem se zdálo, že bílýma hrající Jerguš vyhraje tu partii, protože má opravdu obludný tlak proti tomu černému králi, navíc on takové pozice hraje skvěle. Ale teďka tento moment udělal chybu a zahrál král G3, asi přehlídl ten následující tah soupeře. Mělo se stát věž bere G5 s vykřičníkem a navíc ten tah je naprosto logický, protože vidíte sami, že ty bílé věže tady strašně hrají, ten král je tu prostě pod palbou, ta dáma, vidíte sami, na tom A2 je tady ztracená. Na černý stojí velice špatně, například kdyby zahrál jezd D7 a chtěl by toho jezdce přesunout k obraně vlastního krále, přišlo by král H2. No a například po A5, co má dělat, přijde dáma G2, no a věž G7, no a bílý vyhraje útokem na toho černého krále. No to se nestalo, Jirguš tady zahrál ve 36. tahu král G3, no a přišlo velmi silné G4 s vykřičníkem. Bílý nemůže sebrat toho pěšce, protože by přišlo jezdec E4 šach, vidíte, že to je vidle, a nemůže střelet bere E4, pro dáma bere D2, no nemůže, on ještě asi nejlepší, ale prostě přišel by o dámu. No on teda zahrál věž bere H7 naprosto správně, obětuje kvalitu. A v tento moment to je kritická chvíle celé té partie. Je to mimochodem 40. tah. No a tady přišlo kuň E7, to je rozhodující chyba. Tady k remíze vedlo dáma H6, jen a pouze dáma H6, s tím, že hrozí mat. Takže tady je víc než jasné, že by přišlo věž bere F3 a věž bere F5. No a po dáma G6 šach, ten král prostě, samozřejmě kdyby šel na H8, tak zase jde dáma H6 šach, že jo. No a kdyby šel krále 8, přijde dáma bere F5 a ten král prostě neuteče, vidíte sami, neuteče z toho věčného šachu a tady by to skončilo remízou. Jirguš teda zahrál jezdec E7 šach, no a po král G7 nemá nic lepšího než kuň F5 zpátky, no a tady to samozřejmě sebral ten černý, sebral na D5, no a stojí na výhru, stojí tady úplně na výhru. Ano, po F bere G4 se to nemusí zdát, že bílý má tyto pěšce dva, ale tady se podívejte po E4, ty černé figury prostě tady stojí fantasticky, mají perfektní souhru, ještě ten volný pěšek je tam samozřejmě nebezpečný. No a ten bílý prostě stojí špatně. On teda šel ještě král H4, můžeme se rychle podívat. Kuň D3 přišlo naprosto správně. Ten král taky toho bílého je slabý. On teda zahrál F6 šach teďka. No a střelat B3 je trošku zoufalství, ale tady prostě není cesta, ten černý hrozí zahrát dáma E4 šach, potom tím jezdcem dát šach a tak dále. Jo, ta dáma s jezdcem v takové pozici, ještě samozřejmě s tímto pěšcem, to je strašná síla, no ale tady ten černý už to zahrál přesně. No a tady po jezdec E4 šach se bílý vzdal. Tak, to je tato partie. No a my se podíváme ještě na jednu partii, kterou hrá bílýma Hans McNiemann s Petrem Michalíkem, bílý teda z LN 2678 a černý z LN 2577. Já teda ukážu v rychlosti celou tu partii, hráli teda tady tento dámský gambit. Vidíte, že máme karlovarskou pěšcovou strukturu, tady to kuně ještě je samozřejmě správný tah. Kdyby se bral na E7, se bere to dámou, kde si toho jezdce, takže tady přišlo teda střelec bere, dal šach, zahrál SF5. No a tady k Peťo určitě má dobrou pozici. Bílý vlastně, vidíte sami, on tím tahem věž B1 naznačil nějaký minoritní útok, ale ten černý perfektně kontroluje to pole B4 a je na to připraven skvěle, tak proto on zahrál jezdec E5.
No, tady vám jenom řeknu, že přesnější bylo střelec bere F5. Raději vzít toho střelce, protože tady napadáme dámu. Kdyby zahrál kůň F7 šach, tak by přišel o figuru. Takže on by musel po Sf5 zahrát dáma bere F5 a teďka zahrát král G8 a tady černý je úplně v pohodě. On teda zahrál král G8, přišlo střelec D3, střelec D6. A tady někdy v tento moment, mimochodem, to je ten Pillsburyho jezdec na tom E5, krytý těma pěšcema F4, D4, to takhle hodně rád hrával Pillsbury. No a tady Peťo to nezahrál úplně nejlíp tento moment, nevím, jestli to natahem věž E7, ale prostě nebylo to ono. No a ten bílý se dostal, teďka F6 taky asi nepovedlo, střelec D7, mám dojem, že stroj tady psal, že měl zahrát nějaký G6 nebo takhle, no ale už to není prostě ono, je to nepříjemná pozice. Má no pokuň H4, vidíte sami, ten bílý okamžitě útočí na toho krále, zatím tam přeskupuje figury, jsou nechtěnobarevní střelci a ti jsou vždycky dobří v útoku. Samozřejmě pro tu stranu, která útočí, která má iniciativu. No a tady vidíte sami, ještě přesunul věž do útoku. No a v této pozici zahrá bílý dáma G4, no a zdá se, že už ta partie nebude mít dlouhého trvání, protože ten král tady je prostě slabý a bude slabý. Jenomže tady ještě Peťo vymyslel takový dobrodružný výlet a vidíte sami, že prchá tím králem. Okamžitě prchá, protože je víc než jasné, že by ten útok nepřežil. Nicméně ten bílýma hrající Hans to zahrál výborně. Samozřejmě ono ještě jedna věc. Tato partie šla, toto je třeba 38. tah teďka, věž F na G3. Takže šla v rychlém tempu, oba hráči měli málo času, takže tam, když se podíváte ze strojem, tak tam byly samozřejmě nepřesnosti a mohli hrát někde jinde, ale toho lidského hlediska ten průběh byl logický. Tady je zajímavé, bílý zahrál dáma G4, to samozřejmě je pěkný tah. Ale silnější bylo ještě sebrat na G7, ale tady je zajímavé, že tuto pozici hodnotí ten stroj plus 4. Prostě jako, že bílý má 4 pěšce víc, co přitom má jakoby jednoho. A to je pěkný. A není vůbec jasné, teda mně není jasné, já jsem to dále jako neanalyzoval, jenom se takhle na to díval jako lidským okem, jak by to vyhrál ten bílý. Jaký plán výhry by tu zvolil? Můžete sami třeba, jestli chcete si zadumat nad touto pozicí. Dobrá, stalo se teda dáma G4, on totiž logicky tu dámu potom převádí. Zahrál král F2, pozor, kdyby sebral na G7, to by právě černý chtěl, dobral by na E3, napadl by toho střelce na D3 a byl by úplně v pohodě, tady kde má ten černý sebemenší problém. Takže přišlo král F2. A teď velmi silně přišlo dáma D1 s vykřičníkem. Převádí tu dámu na dámské křídlo, vidíte, napadl toho pěšce na A5, takže on teda zahrál B6, no a velmi silně přišlo B4 s vykřičníkem. Ten bílý, vidíte sami, jakoby uvíznul na tom královském křídle, okamžitě otevírá to dámské křídlo. Tady to ten bílý hrál výborně tu partii, zahrál A4 s vykřičníkem a A5. Chce prostě otevřít naprosto to dámské křídlo, no a útočit na toho krále. Tak, Peťo zahrál dáma E7, samozřejmě bílý nechce měnit dámy. A tady přišlo A6. A6 je dobrý tah, určitě vede k výhře, jenom vám řeknu, že ještě silnější v této pozici bylo zahrát věž bere G7. A je to velmi působivé, protože po věž bere G7, dáma bere G7, dáma bere C6. Teď se podívejte, že hrozí dáma C8 šach a potom dáma bere B7 s tím, že tam může viset ta dáma. A samozřejmě je tady ještě ten pěšec, který se snaží dostat na pole proměny. A kdyby to věžkou ustoupil, tak přijde dáma bere D5 šach, král E8, dáma A8, no a konec. Bílý vyhraje, ty černé figurky stojí velmi nešikovně, naopak ty bílé figury stojí skvěle. Tak, no ale stalo se A6, věž A7, dáma B4, no a C5, dáma B5. Tady píšu, že kdo sledoval online tuto partii, pak si musel myslet, že je rozhodnuto. Bílý má plus 6, má jasně vyhranou pozici. Přišlo C bere D4, nicméně teďka přišla neuvěřitelná hrubka od toho bílého a to se střelec E6. To muselo být taktické zatmění, tady vyhrávalo, ale pouze jen a pouze vyhrávalo věž bere H6. Ale on svým způsobem je to logický tah, protože když se podíváte, ty věže tady úplně usnuly a teďka tím tahem věž bere H6, on potřebuje si rozehrát ty věže,
A jde taky o útok na toho krále. Není to jako vůbec těžká kombinace, protože tady prostě po Dbr e3, kdyby zahrál Gbr h6 hned, tak vidíte, že přijde věž g8, věž f8 a prostě s brzkým matem. No, kdyby zahrál Dbr e3, přijde král e2, no musí dáma c4 vyměnit ty dámy, nebo ten král je tam zase v té matové síti. Má tady samozřejmě bílý úplně jednoduše si odebere toho střelce na b8 a vyhraje. Tady musel ten černý něco přehlédnout, pardon, ten bílý něco přehlédnout. Já vám zkusím říct si asi co. Teďka d bere e3, věž bere e3, dáma bere f4 a teď si myslím, že úplně přehlídl tah d4, protože dá se na první pohled, že je úplný konec, protože tady je jako dáma d5 šach, je tady střelec bere f7, na výstavě škola ještě se tady může někdy dostat na pole e8, no konec, jenže tady přišlo d4, no a najednou je všechno úplně jinak, protože tady když si věž a navíc ty bílé figury, ten střelec s tou věží, jsou najednou terčem útoku. Vidíte, tady potom může přijít šach. To znamená, kdyby on ustoupil tou věží třeba na f3, tak přijde dáma e4 šach a dáma bere e6. Tady ještě, kdyby zahrál v této pozici dáma d5 šach, tak přestaví věž, vidíte sami. Možná, že i toto přehlídl, jo? S tím, že mu pak bude viset ta věž. Jo? Že když tady nastavíme tu variantu, jo, věž d7, střelec bere, věž bere, tak mu visí dáma a visí mu věž, prostě a konec. Takže tady se to celé sesypalo, on teda musel zahrát věžky na g3. Přišlo d bere e3, věž bere e3, no a černý má věž víc, se podívejte, má věž a pěšce víc. Ale ono to není ještě tak jako úplně easy, protože ten král je tady trošku zranitelný, no ale přece jenom věž a pěš je hodně. A tady k Peťo bohužel zahrál střelec e5, úplně nesmyslný tah. Nebo ne nesmyslný, on má jako smysl, on prostě překrývá to pole E8, ale daleko silnější bylo jít jako do útoku a zároveň si pokrýt to pole E8. Zahrát sem věží. No a po střelec bere D7, věž bere B7, dáma bere B6, C7, dáma D6, úplně snadná výhra. Vidíte sami, on totiž hrozí tady k dáma D1 a věž D2 a tak dále. Prostě s rozhodujícím útokem, respektive matem. Takže on by musel ty dámy vyměnit a černý má prostě figuru víc a stojí na výhru. No, stalo se ale střelec E5, on zahrál střelec bere F7, věž bere F7, no a bílý sebral na B6, to už je 58. tah, vyhrávalo G3. Ale toto je těžká varianta, já vám hned ukážu, ona je velmi těžká, tou dámou musí sem, protože kdyby šel sem, tak je tam věž D3. Takže dáma F5, tady je šach. Tady je právě třeba těžké vidět, že teďka po král E7 přijde dáma C6, to je takový tichý tah, ale je to ku podivu konec, prostě okamžitý konec, tady k stroj třeba hned navrhuje, snad jako jediný tah dáma bere D3, prostě ten král je tady neuvěřitelně blbě postavený, no a bílý taky má jako jednoduchý plán prosadit toho volného pěšce. A kdyby šel král C7, přijde šach, šach, bere věž. No a tady stroj píše, že bílý stojí na výhru, samozřejmě ono, jak se ta partie hrála už v tom krátkém tempu, stát by se ještě mohlo lecos, ale objektivně ta pozice je vyhraná. Takže přišlo dáma bere B6 šach, král E7, tady znovu šach, šach a věž B3. Ta pozice je objektivně rovná, jenom teďka musí najít černý jediný tah dáma D4, to se bohužel nestalo. A C7, tam nic lepšího není. No a po dáma bere A7, sice ten bílý vyšachoval věž, teda, pardon, dámu, ale vidíte sami, že to je úplně rovná pozice. Takže stalo se král D8, dáma D5 šach, opět vyhrávalo G3 podle stroje, ale zase já jenom řeknu, to jsou extrémně těžké věci, obláště když se to hraje prostě s malým časem. Tak, ale přišlo dáma D5 šach, dáma A8 šach, no a ta rozhodující chyba teďka přišla v 64. tahu, kdy černý zahrál král E6. To je skutečně rozhodující chyba. Jediný tah tu bylo král D8 s křišníkem. A nechat stát tu věžku na F7 a když ji sebere, tak po dáma E4 šach vám jenom řeknu, že ten bílý král neuteče z věčného šachu. Ten střelec tu stojí perfektně, protože kontroluje tady ty důležitá černá políčka a ta dáma bude prostě věčně šachovat toho bílého krále. To se nestalo, přišlo teda král E6, no a tady po dáma C6 šach, takhle mu vyšachoval tu věž. A teď je důležité, že ta dáma kryje pole E4 a kryje i pole C5.
C4, tedy vidíte, že teďka ten černý nemá ani šach, jo, nemůže tou dámou nikde dát jako rozumný šach. Takže tady se teda Peťo Michalík vzdal. Byla to taková jako opět velice drsná, velice tvrdá partie už čísla dva, už číslo dva, protože předtím Peťo měl tu partii s tím Dermanem, nebo jak se jmenuje, nerad bych chtěl komolit to jméno, ale no to je jedno, měl takovou taky dlouhou, drsnou, těžkou partii, no a tady taky viděli jste sami, no ale jak se říká, odvážnému štěstí přeje, nebo připravenému, a díky tady k této výhře ten Hans Mäkinen se dostal do vedení, no a uvidíme, jak nám dopadne to poslední kolo. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.